Ahoj lidičky, vítejte u mého třetího videa pod názvem Mapa celé ČR. O co vlastně jde? Koupili jsme si mapu o rozměrech 2 metry krát 1,5 metru. Mapa přišla v pěkné ruličce, hezky zabalená, aby se nepoškodila. Jinak co se týče té mapy, tak je to mapa do laminátu zavařená, což je taková ta folie, co si každý zavaří doma, ale v této velikosti asi těžko. Když na to teda máte mašinku. Ale když jsem mapu přeměřil, tak měla jenom 2 metry krát 1,30 m. Což nevadí, ale objednali jsme si teda větší mapu, no ale co se dá dělat. Asi to mají špatně popsaný, nebo já nevím. Latičky už jsem měl nařezaný dopředu, nachystaný, ohoblovaný pěkně. Byly hladký, hezky vybraný. Po naměření jsem začal vyrábět rámeček. Laťky jsou 2 cm vysoký a 5 cm široký. Do toho se potom bude vkládat polystyren tvrzený, 2 cm silný. Potřeba pěkně naměřit, nařezat, ať to sedí, ať to trošku vypadá. Jinak, než jsme tu mapu objednávali, tak jsme se tam volali a ptali se, jestli do toho zapíchnou špendličky, protože jsme nebyli si jistí, jaký laminát mají na mysli, tak nám bylo řečeno, že je to vlastně jenom folie. Ale jestli chceme, tak nám můžou poslat mapu, která je přímo určená na špendličky, na zapíchávání, ale za nehorázný prachy, takže to jsme si řekli, že to fakt jako ne. Tahle stála asi 1700, tuším. To, co nám nabízeli na ty špendličky, tak ta stála 7500 v tom rozměru, což jsme se jako rozhodli, že jako to ne, to fakt jako nechceme. No, takže potom, co jsem to nařezal, obrousil, tak bylo potřeba si to pěkně předvrtat, ať nám to nepraská. A mohlo se začít kompletovat. Jinak, kdyby to někoho nějak zajímalo, tak šroubky jsou 5x70 mm. Částečný závit, no ale to je asi každému jedno. Tak. Pořádně naměřit, sešroubovat. A dořezat vlastně kousky, co je potřeba na vymezení. Obrousit, tady to trošku vypadá, že z toho nečumí třísky. No to stejně ve finále potom není vidět, ale pro dobrý pocit. No a poté, co jsem to všechno pěkně navrtal, chystal šroubky, tak to stačí sešroubovat. A rám je vlastně připravený k instalaci nebo k usazení polystyrenu. Ale trošičku obrousit, protože jsem si potom všiml, že to není úplně ono a ty boky budou přece jenom vidět. Takže trošku obrousit. Natřít jenom lakem bezbarvým. Ať to trošku vypadá a můžeme začít dávat polystyren. No a je to tady. Dává se polystyren. Ale i přesto, že jsem nad tím přemýšlel a měřil, tak mi to nevyšlo. No, chybička se vloudila, no, co se dá dělat.
Takže jsem musel dodělat polystyrenové pásky, aby mi to potom vymezilo ty mezery, co mi tam vznikly. Potom jsem dal folii a začal tam prát montážní pěnu. Je to nějaká lepící montážní pěna. Jako drží to pěkně, jsem s tím spokojený. Trošku pěný. Nasázet polystyren. Pak se to celý zatíží a bude se čekat. No, čekalo se asi půl hodinky, než to zatvrdlo, ono to schne poměrně rychle. Ještě bylo teplo. Takže to šlo moc hezky. Zatížil jsem to normálně obyčejnýma kouskama železa, co mám. Používám poměrně často, když něco lepím. No, potom jsem to všechno uklidil, dal zpátky na místo, ořezal vlastně přebytky pěny. Trošku přebrousil, ať to nedělá hrbečky nějaký, boule. Ať to vypadá co nejlíp. Dala se mapa, jestli to teda sedí, trošku se to porovnalo. V rohách jsem si ji přišrouboval na jedné straně, na druhé straně zatížil. Nebo prvně zatížil, pak přišrouboval, no, ale tak to už je celkem bůřt. Tak, potom, co jsem měl mapu seštelovanou, na jedné straně přišroubovanou, tak ji zase dám bokem a dal jsem tam normálně obyčejnou oboustrannou lepicí pásku, na kterou se to potom vlastně přilepí, ať to drží aj jakoby v ploše. Myslel jsem si teda, že to moc fungovat nebude, ale funguje to pěkně, drží to. Už je to teda nějaký pátek, co tu mapu mám na zdi pověšenou a jsem spokojený. No, je na něj ten správný růžek, za který to chytit. To je někdy problém, ale když člověk přijde na to jak, tak to je samo. No a pěkně o pokouskách vždycky. Odlepit, nalepit mapu, vyzkoušet a zase. Ať to není krpatý. Tak, tady už to máme nalepený, vypadá to moc hezky. A teď už vlastně zbývá jenom přišroubovat to v rohách, kde tam byly připravený takový bočka železný. A můžeme začít instalovat. No, původně jsem chtěl, aby mapa byla naproti gauči, kde sedíme. Je to taková místnost, co mám na věci, na ryby, na kolo, když jedeme, nějaké věci do auta a nějaké vybavení do dílny tam ještě mám schované. A my tam chodíme na kafičko, tak jsme chtěli, aby to bylo naproti tomu gauči, tam to teda nešlo. Takže jsme to museli dát naproti dveřím, jakoby. No, aspoň to každý vidí, když tam někdo přijde. Na dvě moždinky pověsit. A mapa je na svém místě. Říkáme tomu zašivárna ty místnosti, no. Je to taková místnost na pohodu. Tak a máme hotovo. No, tady je vlastně nějaký
záznam, jak jsem tam vlastně napíchával místa, které máme už projetý, z kterých teda nemám žádný video, jenom fotky, ale to je celkem jedno. Ale vím, že jsme tam byli a mám přehled, kde jsme byli. Každý, co to vidí, tak na to kouká a je z toho celý bav. Vypadá to moc hezky. Tak, takhle je to prozatím, co jsme všechno objeli. Já se s váma loučím. Doufám, že se vám video líbilo a někdy příště. Ahoj.